že já ho nemám v počítači, tak ono úplně pryč to video. Škoda. Ty ho nemá? No já jsem ho stáhl jenom do toho, pak jsem mi mobil vymazal celý. Já ho mám v mobilu. Jo? No. Mně se vymazal celý mobil, ne? Tak jsem smazal. U maminy v mobilu. U maminy? Jo, ještě, že, tak já jsem jí ho dal ten můj, ne? Tu Nokii, já jsem to točil na tu Nokii ještě, jak jsem jí měl. A ona tím neumí, takže to je v klidu. Všechny si dělal na videa. Jo, už nemusím točit.